Naposledy jsme tu byli, tak jsme tehdy ještě ne pana starostu, byli navštívit v jeho knihkupectví a teď jsem ho přijel podpořit, protože kandiduje za nás do krajského zastupitelstva a já věřím, že to tady na Vysočině dobře dopadne. Je potřeba si tu Vysočinu trošičku probudit. Ne, že by Vysočina byla úplná šípková růženka, ale to místo pro probuzení je vždycky. Jo, ať už se jedná o infrastrukturu, ať už se jedná o krajské nemocnice a tak dále. A je to doznalo taky obrovský změn. To je moc hezky, co jste tady vytvořili. Dobrý den. Tak já jsem podnikala v Praze a když jsem otěhotněla, tak jsem s malým přišla sem, jsem se narodila. A já jsem tady šťastná, já jsem tady strašně spokojená. Koronavirus, to bylo překvapení, samozřejmě. To bylo překvapení, ne, že ne, když jsem ráno v sobotu jako otevřela oči a podívala jsem se na internet, tak jsem říkala, tak fajn, tak já jdu rozdat dorty na zakázku a nic a zavíráme. Pojali jsme to prostě tak, jako že jsme si vymalovali, něco jsme předělali, věci, které mě rozčilovaly těch 2,5 roku. Ať vám vydrží ten optimistický přístup, to je pozitivní, to je krásné. Děkuji. Pane starosto, jak se daří teď v krajských volbách? Samozřejmě, ať se tady rozvíjí impuls, ale jak se daří krajských volbách? Děkuji a vám přeju hodně energie, protože to budeme všichni potřebovat, protože jak si za rok budou parlamentní volby. Ano. No a, ta, a už je a na dobrý výsledek potom navážeme v parlamentních volbách.